tobě už táhne na 30, letos ti bude 30. Už přemýšlím nad tím, co by tě bavilo dělat po ukončení kariéry. Tak jako člověk nad tím jak nějak to přemýšlí, protože už se to pomalu krátí, hrozně to letí. Člověk by to ani neřekl, ale určitě by mě bavilo trénovat děti. Asi bych nechtěl trénovat vyloženě dospělý, ale bavilo mě trénovat děti. A furt si tak jako trošku dělám srandu z toho, že jednou budu řídit tramvaj, tak nakonec je třeba možný, že opravdu v té tramvaje jezdit budu. Už jsi to někdy zkoušel si tam sednout? Neskoušel, ale čím víc jezdím tramvají, tak tím víc mi to trošku to k tomu táhne. Už se ti někdy stalo, že třeba se snudil a šel se jen tak projet někam? No tak to ani ne, ale já na tréninky nebo tak, když házím malou do školky, tak jezdíme tramvají autobusem, takže já takhle po Praze moc autem nejezdím, já to moc nemusím, takže já jezdím takhle MHDčkem, takže, jasně. Takže v tom jezdím. Dominik Mašek mi na tebe prozradil, že jsi vášnivým houbařem, takže jsem si pro tebe připravila takový menší kvíz a uvidíme, jak jsi moc zdatný v znalostech hub. OK? Jsi připravený? Bojíš se? Trošku jo, protože Dominik je encyklopedie hub, takže oproti němu jsem slabý. No hele, vybírala jsem je já, takže můžeš být v klidu. Tak uvidíme. Tak první z nich. To byla kliška, nevím. Jestli je to jedlý vůbec, co myslíš? Vzal bys to? Ne, to asi ne. To bych asi ne. To je kotrč. Ten se dává do polívku. To je můj kamarád. Kam se dává? To se třeba dává do polívky. Fakt? Je to vůbec nevím. Já jsem taková babku a lišky. No tak co tohle? To je hřib, to bych to měl poznat. A věděl by si, jak je dál? Na S, hřib, podle jednoho stromu. Hřib? To vůbec nevím. Na se. Nevím. Smrkový. Netrapně. To vůbec neřeš. Co je tohle? No. Na k. Na k? Já chodím hrobit zakona s Mášou, protože ten ví úplně všechno, takže já tam jenom chodím. Tak zavoláme Mášovi, pošleme mu fotku a zavoláme. Tak to budeš jenom vědět, úplně všechno. Ten ví úplně všechno. Kozák. Kozák. To bys taky nebral. A to by si mohl vědět. To je mochomůrka. A jaká? Zelená. Ano, výborně, no, vidíš to. Aspoň jedna. A tohle. To je nejtěžší, no. Taky na k. Na k? Podívej se na ten povrch. Že to je kluzký. No. A? Je to je kluzák. No, klouzek. Klouzek. Nebo kluzák, teď si nejsem jistá. Ne, klouzek je to. Teď si nejsem jistá sama, jestli to klouzek nebo kluzák. Já poznám babku Elišky. Jo, tak ty se ti tam nedala. Babku jsem přemýšlela, že ti tam dám, pak jsem řekla, že ne. To je jediné, co sbírám, když jdu sám. Takže máte doma babkovou slavnost, když přijdeš. To je jediné. Děláte i řízky z hub? Jo, nedělám. Vlastně jak manželka, tak ani dcera jakoby moc houby nejedí, takže spíš jenom chodíme, jdeme na houby a dáme to třeba dědovi nebo takhle. Jasně, jasně. Tak děda ještě žije, neotrávil si ho teda potom kvízu. Určitě ne. Já jsem dvakrát s Mášou a s Buchtičem jsme byli na soustředění teďka v létě. V Německu jsme byli kousek od lesa, tak jsme šli jednou na houby a našli jsme právě plnou bednu. I formu na to, na podzim. Tak. Co bys si zkázal Mášovi, ten se na to celý třeba, když jsem mu řekla, že ti dám kvíz. Že mu moc děkuju a bohužel houby neznám, od toho mám jeho, aby mi to když tak s tím poradil. Ty seš i známý tím, že jsi závislák na PlayStationu. Stalo se ti někdy, že jsi pařil non-stop a odskočil ses jenom na trénink? Tak to vlastně dřív když jsme neměli malou, tak to se mi stalo dost často, že jsem třeba hrál 6 hodin denně a že to vůbec pro mě nebyl problém. A přes noc? Byl jsi někdy třeba kvůli tomu i zhůru? Jo, tak když mám třeba druhý den volno, tak s klukama hrajeme vlastně to. Přes sluchátka, kecáme spolu a jsme schopni hrát prostě až klidně celou noc až do rána. Paříš Fifu? Fifu jsem hrál dost často, ale to už je tak, já nevím, tak 3 roky zpátky. Já jsem to hrál vlastně od Fifi 98 až pod nějakou 2012, takže jsem dost tou Fifou přehranej, takže teďka spíš preferuju hokej a nebo střílečky. Pamatuješ si v kolika letech a s kým ses poprvé opil? To si pamatuju dost přesně, protože to bylo s mým tátou, když jsme sjížděli řeku.
tak chtěl mi táta, abych se poprvé opil s ním, aby mě měl pod dozorem, takže si myslím, že zpětně, když to takhle vezmu, tak to byl dobrý nápad. A v kolika letech, to jsi mě řekl? V kolika letech? Nevím, asi 16. Kdybych tě neznala, tak si o tobě budu myslet, že jsi frajer, který nemá daleko dát, jak mu pěstí. Stalo se ti někdy, že někdo měl taky takový názor a potom ho změnil? Tak myslím si, že jakoby dost lidí má názor na to, že když mě vidí třeba potetovanýho, takže že jsem nějaký takovýhle frajer, ale já jsem velký flegmatik a rád čtu knížky, takže to vlastně vyvracím. No. Takže to je moje oblíbený motto, že nesu knihu podle obalu. Mm-hmm. Jaká je tvoje oblíbená kniha? Moje nejoblíbenější knížka? Honzíková cesta. Opravdu? Už jí četla malá, nebo četl jsi s ní už takovou nějakou knihu? Určitě, tak já jsem na tom vlastně vyrost a teďka jí to vlastně předávám já jí, takže dost často jí tady tu knížku čtu. Já dokonce vím, že když je zápas, tak vždycky Vaneska tam je společně s tvojí ženou. Jak oni prožívají fotbal? Stane se ti někdy, že třeba malá přijde a řekne, tati, tak dneska to byla hrůza? To naštěstí ještě ne, na to je ještě dost malá, ale já si hrozně vážím a jsem hrozně rád, že manželka s dcerou takhle se chodí koukat na zápasy a podporují mě v tom. A za to jim patří obrovský dík. Určitě jí za to budu strašně moc děkovat celý život, protože vím, že proto něco musela obětovat. A jsem hrozně rád a jsem vždycky šťastný, když je po zápase vidím a když malá za mnou běží, tak z toho má člověk hezký pocit. Ne? Nejoblíbenější hráč? Zlatan Ibrahimovič. Nejoblíbenější soupeř? Příbram. Nejoblíbenější jídlo? Řízek se salátem. Nejoblíbenější hra? NHL. Nejoblíbenější píseň? PSH Praha. Nejoblíbenější film? Dovolená s andělem. Nejoblíbenější kniha? Honzíkova cesta. Nejoblíbenější houba? Babka. Největší slabina? Bojím se vejšek. Tvá nejlepší vlastnost? Jsem hodnej. Zábavnej? Nevím. Zábavnej.